čau Milane, čau čau. Tak jo, už zapínám hru. Čau Pavle. Rozjedeme se takovou novou sérii tady. Se mi to začalo bavit hrát. Tak jo, a to ještě říkám z dílnu. Zase, to zazdílím, tak. Tak já si zapnu chat na mobilu. Obraz by bylo dobré zapnout. Tak. Skočíme do traktoru. Ježiš, ta hloubka. Mercedes je za mana vyměněnej. A mám tady za Turka, takže my máme za Tora radši. Toho mana pak vrátím. Chci si ty sluchátka upravit, protože... Tak, pora. Čau Honzo, čau Tomáši. Jo, rozjíždí nějakou sérii na podraží. Tak jo, frčíme. Zkoušel jsem to dřevo nakládat ručně. Po nějakém nezdaru, kde to fakt nejde nakládat ručně to dřevo. Je to fakt hovadina, prostě... Prostě je to zabugovaný jako prase. Prostě nemá se zase nervovat, když to mám autoloadem, nezlobte se, ale... Tady jsem si koupil tady ten, vlastně tady tady s autoloadem, měl jsem to předtím bez autoloadu. Nakládal jsem to ručně, prostě se to buguje, vypadává to z toho, nebaví to člověka pak. Ne, on mě najebe. Oni ty auta jsou tak rychlí, že to nestihnete, prostě se ten traktor rozjede. Takže to prostě nepřeřadí tak rychle. Čau Fanda Gaming. Pojedu po silnici, nepojedu tady přes farmu. To je v celku jedno, kudy pojedem. To vlastně budu mít bleky nějaký, takže starší techniku nějakou. Tady budu možná ze starší technikou trochu, nebo ze starší. Spíš z menší, neřeknu ze starší, že Fortuna není stará, ale budu to trochu kombinovat. Uděláme si tady trochu větší pole a bude to.
Jinak si jezdím po svých polích, takže se nemáte čeho bát. Čau Jardo. Když si nakombinujeme nějaký staronový stroje, nějaký krysíky, nějaký zetory. Jezdím si po svých polích, takže si jezdím po své, takhle po krajích. Čistě na mě i v reálu taky vlastně jezdí většinou po polích. Celé toho sralo hodně luk, co jsem koukal. A i polí, no, fakt goly jako. Pořádně ujezdí, nezávidím tomu, kdo to bude vorat. A my se otáčí pak kamion, jak je to taky znám, že ten kamion. Co o to, když to je normálně taková ta, dejme tomu skáné s korbou, bych to třeba řekl, a protože to má korbu a vlek, tak třeba to má malý to otáčecí místo, docela malý kroužek. A když je to velký kladák, ještě tam hrabe pak, tak je to znát. No. Karta má trochu pošahanou ruku, když sedíte na tom, nevím proč. Jo, je to zemná blbě. A jak se to nastavuje, tetko? Máme 3 metry. Asi. Zkusíme. Myslím, že takhle to bohatě stačí. Ještě možná, jestli tam bude vejít tady ta. Jedna kláda by tam spadla. Ale má spadla blbě, no jak to je jednou už. Při kurtu jednou bude stačit. Čo mi moň, ale mi se nelíbí, jak je to k jedné straně. To jsem tomu teda pomohl, ty vole. Já bych to radši nechal být. Tak to prostě přikurtujem, tady vepředu bude to. Tak. Jo, v tom je posšahaná kamera. Nějak to chytnem rozumně. Tak, tak. Můžeme jít po silnici, ale mám to asi potom pole, já bych to tak viděl. To ničemu nevadí. Uf, to tady taky nějaký strom. Tak napište, jak jste se dneska měli. What the fuck? To je nějaký problém s ní. Tady to nechápu, prostě to je to bugování v těch farmingách. A to je tak. To je tak na hovno.
To je i možný. Jsem měl vlastně ten originální vlek a s tím se nedá vůbec nakládat, tak zabugovaný mi ten vlek přijde. To se člověk spíš víc nanervuje, než udělá. Původně jsem to chtěl vyvážet někam na plác, vyvážečku, a pak to odvážet tím manem, ale to je zbytečný překládat. Kdybych tady přeparkoval man a pak to jenom překládal, je takový zbytečný, podle mě. Tam už jenom jdete torem. Tlačí to pěkně, ale jako s tím brzdu, jak to rozpumpuje dolů. Já teď nevím, jestli mám seklej čet, kdyby náhodou byl seklej. Snad ne. No, uvidíme. Uvidíme, něco napište. Ty je to nevýhoda těch aut. No, už jede. A jenom moc rychle, takže mě stejně sundají. Ne? Ne? Divný. Ale nejprve teďka nefungují ty kolize těch aut, a to musím pak přepsat, jo. Ty jinak je tam na palici. Takhle to dopadá, když auto jezdí rychleji třeba než 30, prostě. To je hovno. Musím přepsat všechny auta, co tady jezdí. Uvidíme. Zkusit dát na 40, jestli by neměli tu brznou dráhu nebo tu zónu bližší. To nevím, ale uvidíme. Taky ho frčíme zpátky pod ty klády. Nevím, no, ten man je asi zbytečný. Se budete chtít akce, jako pak můžu vyzkoušet. Vždycky, když vyjíždím, tak něco jede, tak nás chválí. Zkusíme tady kazit turma, no, zkusíme to po něm odbočit. Tak to je celku jedno. Tak celku bych šel třeba borat a tak, ale doufám, že vydají ten Quenderland, ten pack. Farmingu, protože si na nás dáme pěkný pluh. Pěkná sečka tam je a celkově je to pěkný. Tam ty rotačky, o ty mi tak nejde. A o ten pluh mě jde docela dost. To je docela sere, jestli nevydej. Jak mám tu RMAčka, mám tady osmičky. Takže si pak koupím asi osmičku nebo RUR desítku, nevím, možná tu osmičku koupím. Se mi docela líbí. Huh.
Ještě jsem chtěl ty patníky odstranit, ale to už je maličkost. Čau, Davide. Přijíme si krávy nějaký. Lexik SK, čau čau. Už to furt nemusel přepínat. Musím se tam nějak porovnat. Jsem to vypnul včas. Ale tak z kopečka to dává k jedné straně, no. To zkusíme doplnit ještě. What the fuck? Oh, občas se trochu zlobí. Oh, to jsou farmingy. A to se nemůžeme zlobit. Trochu přeložený, mírně. Les Martin, čau čau, Marian, čau čau. Já mám autoload, protože jsem to dělal ručně a pěkně mi to nasralo. Mám autoload a je to v celku v pohodě. Pokud to jakoby nezabugujou se ty kváry do sebe, tak je to dobrý. Jsem se naskládat tady, tak ono mi to. Čau čau, zdravím tě. Třeba se odkudu, co nejde, ale se asi neodkudu. Jsem zrovna chtěl říct, že to budeme skládat tady a on tam zrovna spadne, ty vole. Tak počkat. To chci odvíct toho. Jo, to nedošáhnu. No to už je jedno. A i tam nestrčím, kurva. A nic, takhle zastavíme. Tohle o to. Naházet, tady tam naházíme. Když se někde otočí ten směr, bych to dával obráceně, no ale... To bych chtěl asi hodně. No, to je špatná verze podradí, jakoby musíš mít grafiku na nejvíce, bude teda FPSka. Ale já tady tu verzi podradí vám asi vydám. Budu hodnej. Ještě bych něco doupravil a vydal bych vám ji. Abyste měli podradí.
Já se pak zvořil tady to všechno, ale chtěl by to ten Quenderland. Tak aby vyšel, nebo aby ho spíš vydali. Se je buguje trochu, ale tím to prostě... Ale to nevím, proč tě nejde, to těžko říct. On to chcípla, jo. A ještě to prostě jako buguje. Nepochopím. To je jedno. Něco tady vyvozíme, něco navozíme na to, bude to. Budeme to nějak hrotit. Tak si podsunem. Třeba vyvozit tady to, jsme si udělali pole. Pak sám bude krásně farmařit. Mít větší pole a tak, ještě nějaký louky, pak se udáme zvětšej na pole. Co jak to vypadá? No, tohle ještě unesu, je to dobrý. Jako myslíš, kolik mám megabajtů podradí? Vůbec nevím. No, možná stačí, to už je dost plný. Nechám to takhle, dám pečko. Mělo by vyplý a tady tu
parku zase prodáme. Přejdeme se mi s kamionem, rovnou bych to tak viděl. Co mi to tam lehne, bo jednou jsem to už převrátil. Singlu. Jsem to zkoušel, jak se na jedné straně lehlo to samo. No tady je problém, že když to není přikurtovaný, tak to má opravdovou váhu. A když to přikurtuješ, tak to má jinačí váhu. Jak myslíš, jaký mám farming? Já mám všechny farmingy jako. Kromě devítek, ty jsem koupený neměl. Tady je 1 GB kvůli těm strojům, co tady jsou vepsaný. To bych chtěl všechno odepsat a tak. A jsou tady nějaké dvě chyby, jestli by se pak na jakýž tak kouknu. Nahýbá se to pěkně. Tak je to dobrý. Ale jsou to 19, tak nějaký výrobny. Jsme dokonce, mám tady nějaký stáhlý jako. Mám tady tu pilu, kde vyrábějí se vlastně ty věci. Nějaký. Jestli chcete, můžeme si třeba zkusit hnoje. Mám pole jsou koupený, o pole se starat budu, akorát tady nahoře se bude dělat nový velký pole. Tady tam kácím les kvůli tomu a tak. Já tady nemám tu fadromu velkou, do prčic, tak to je škoda. Době jsem si nadjel, to budu trochu zpátky. On se to rozkulí, když odjedu, tak to asi to. Ale to je na mě starý kombajn, možná jo, uvidíme, ale 20 000 za takovou hromádečku. Ale jestli chcete třeba vidět hnojení. Já si nějaký play, jakože tady je ve hře úprava terénu, tak si s tím trochu pohraju, víš co. Čím se dává běhání, tímhle. Akorát ta jednu věc, co s dovolením udělám, tak to si stoupnu tady. Nestoupnu, protože musíme. Tohle. Tak nějak doprostřed. Aby jsme mohli udělat nějaký ten. Jsme si mohli ukázat. To hnojení. Tak aby jsme museli čekat na krávy. Tak proč je do začátku tady prdnu. Jo, 100 000. Ono to bude ubývat rychle.
Ale bohužel ho znám, jako bohužel, jo. Proč říkám bohužel, tak nebudu se tomu víc vyjadřovat. Tak jo, půjčíme si nějaký rozmetadlo. Nakládání si půjčíme asi taky něco na to nakládání. Jsme koupili. Já jsem tě vyzkoušel, že to velký GC, to prčic a zrovna nemám. Ale toho Toriona bych zkusil. To je takový malý pohyblivý. Že by nám pomohli změšťáci. Mítas. Jo, pronajmu to. Asi tady trochu zahrajeme, protože nemá cenu fakt tady půl roku čekat na nějaký ty věci. To dělám furt. Mám na to rozjetý to. Ale teď jsme tady o to, aby jsme si pěkně zahráli. Vyzkoušel jaký ty stroje lepší. Tam u silnice mám klády, takže ve volné chvilce pro ně dojedu. Vyvážečku hodím sem. A ostat nebude ujíždět. A to je jeden trigger na nic tak. Ještě otázka, dáme si RUR jako jaký? Nebo řekněte si, že jste z rozmetadlo. Tady máme na dvou nápravou Anču. Pá luxusně. Ale to máme fakt až velmi novější stroje, teď to neutáhnu. Já mám armáčko osmičku. Buď to. Tenhle se taky osmička, ale s dvou nápravou. Tady jako pak desítka. Viděl bych tam tu osmičku s jednou nápravou. A to asi pro najmu taky, že to pár korun, ale se mi v tom nedělá bordel. O, error 10, no. Tam jsou nějaký errory v tamtom druhém, ta warningy. To nikoho nezabije. Tak jo, jeden brto. Pak nějaký manipulátor koupím, uvidíme jaký. Ber. Stále tím prostě najebe, na kolize je naši na hovno. Dokovat se prostě ty auta nespomalej, tak to prostě bude dělat bordel. Tady je to jakoby vozit teoreticky do zase týho, ale já to pak převožu. Ale má je to zase. To jsem přemýšlel, to by bylo rádný vole, máš vravdu jako. Třeba ještě zvomezit ty remízky nějaký. A to by byl jako kurva velký macek to pole. To bude jako pořádný macek, to mi taky napadlo, abych tady byly obrovský pole. A jen tak ze srandy víc, co prostě co mi nezabije. Nějaký funkce jsem tady upravil, aby to nějak fungovalo.
tu louku, co pak je nahoře, to je jaká ta 4, 5, 6. Já jsem to chcípnul opačně. Tak z toho jsem chtěl udělat pole. Jakoby velký a pak ještě někde jsem chtěl dělat velký pole. Ať už si nepamatuju kde. Tam 4, 5 myslím, že nejde. A 1, 2 nevím, jestli jde. Mám manuál touching. Unlad mám GTčko nějaký. Logitech Driving Force něco. A mě je ty než mě sundá. A mě z toho jebne. Snad nesundá tu chladromu. Taký vratký to rozmetadlo, ne? Sádry. Jo, je to vratký. Protože dělá bordel. Mhm. Já. On se jako naklápí. No zkusím ho zatížit, co to udělá. Nevím, uvidíme. Mě zvedá aj na boji, mě to přijde. No. Nejsem si jist, ale uvidíme, necháme se překvapit. Proč zvedá na boji? Tam možná bude kolize nějaká větší. Se na to pak musím podívat. Takže mě tam mačka a voj, jakoby dře mě voj vozem. Ahoj Jindřichu. Čau Honzo. To hrozně, mám se dobře Jindřichu, mám se dobře. Uvidíme, jak budou fungovat mody. A budou se mít ještě líp. Hele, mám nějakou 160, mám pocit. Taky koupíme. Ale prostě u naklanačů, to se to musí vypnout, protože to jinak nebrzdí. To asi dolů nemá cenu zacouvávat, je. To nechám tady nahoře. Uvidíme, až to zatížíme, no, co to udělá. Si to vůbec pojede s tím. Tak je hrozně malý. Jo, přesně, vidíte, malý. Kouknu se, když tak. Budu kupovat nějakou 160. Teď to podeberám, protože pak byste nějak z toho nevyjel. Kdybych to tam nechal. Uvidíme, jak to bude fungovat. Tak to s tím prostě nebrzdí. To je taky prostě nějaká chyba, no, musím ty mody prostě vyčistit. Takže já přepnu. Oho. No, když stojím na té brzdě, tak to prostě nereaguje, jak by mělo. Jen nakladat, když cápete na brzdu, tak ho postavíte prostě napřede. Bude možná plný, ne? 3, 6, 9. O, dám tam ještě tu žličku jednu. Jde nakladač na CarPlay, ale abych se tady sral ještě s CarPlayem, ty vole. Já si to rád naložím sám.
A i to přepínání bubnu, prostě vidíte. A zabírá si to jak chce. Ty módy, vole. Ach ty módy, ty vole. To mě jednou zabije. Já si vyjadu nějaký ten realistik, tak ten jeden musím odstranit. Jo, ono to nemá plný. Ono to radši přesypu. Jeď, zaber. Nebudu hrávat na cosplay, protože by mě asi jeblo. Akor znakaračil ten cosplay. To může být, když dělá takovou rovnou práci de facto. Tak ani s tím kým problém není. Akorát rozmetadlo. Ten rváčko osmička stačí. Pak jen kopíme desítku. Já ho chci vyzkoušet hlavně. A už teď vím, že nefunguje, když je prázdný. Když je plný, tak to vypadá. Aha, docela mi to tu prdě zvedá, podle mě. Tak trochu to poskakuje. Mhm. Takže víme, že toto rozmotadlo používat nebude. Takže ho rozházíme a bude to konečná. Není zase tak špatný, ale je tam blbá kolize na boji. A to nám by bylo pěkný tady to. Tak prostě některé mody nefungují, jak mají, to je... To k těm farmingům asi patří. To je takový už... To asi nemá cenu ani řešit. Co si koupíme jako dál? Ta desítka funguje, no. A je to taky pěkný docela rozmetadlo. Když mám mě na siláž. Tu, nebo tu desítku. Jsou hrozný textury, jo, to by mě zabilo. No, to by bylo pěkný, mám na to traktor. Na burger. Jo, no. U nás to taky nevypínají, otáčí se, takže prostě otočím. Pak se ta souvrat nějak dojede. Neviděl někdo textury hnojení a tak? Kejdování někde? Jen tak náhodou. Jo, to je furt teda z modu, mám takový dojem. Mám tady 161. A je tady pěkná. Se mi líbí.
ještě bychom jeli pomalejc možná, ale tak už to nebudeme řešit. A s tou Forterou ta točí rychle, tak... Nás mají už jenom desítku. Mám pocit, jenom desítku tady mají už jenom jako ze starých. Tady je Fliegel a tak. A... Jako ta desítka, to je držák, ty vole. To fakt drží jako furt. Koupím si ji pak nějak, až to. Spíš musíme vyměnit to rozmetadlo, asi za tu desítku a ručka. Máme Rmačku, máme RUR. To bylo asi stejný. Nebo toho Ursuse, no, napište, co byste chtěli vidět. Mně se líbí to starý, spíš tady staronový stroje míchat. 25 tisíc je tam. Mohlo by to ubývat ještě víc, ale tak to už je asi jedno. Já mám dávku na max, viď? Jo. Já mám dávku na max, takže já už ji nepřidám ještě víc. Ještě by to o trošičku chtělo přidat, no. Tady jsem dal pohne a dost, jako ještě rychle by to mohlo házet. Asi vím, že jedu nějakých 5, no jestli by tak 4, ale jedu 5. Jo, je to velký pole. A je to měřítko, no. No, s tím fakt to nic nenaděláš. Pardon. A já jako mám tu Forteru, chci využít taky trochu natahání, ale pak koupíme na modbo třeba od kombajnu 161 nebo tak. A jak tohle pro nám, protože to je drožný krám. To hnedka dáme radši pryč. Ono nejsou zase tak malý pole. Jo, ono se to řekne, vyčistí si módy, ale to jich je takových módů. Že mě z toho dojebali.
No, ve střední. 120. A tady je 160. Tam nějaký problém v XML-ku. Jo, špatný zrcátka, škoda. Ale tak to nevadí. Tu radši dál pojedu. Frčím na farmu, prohnuj. Přemýšlím teda, co si koupíme za to, no. Co si koupíme za kultivátory za sečky, no, že bude docela těžký něco vybrat. Zkusíme Carsplay, co dokáže. O, je to rozmetlo, vypadá pěkně. Taková tady vepředu chybí nějaká ta síť. No, pletivo. Ale to zase tak nevadí. Ty mám zkusit couvnout dolů, já to zkusím. Mě by to v reálu bavilo. No ale jako zvuk to má pěkný. Málo se to láme. Tak, tady jdeme jako dopředu teďka. Pojď tam ručku a uvidíme, no. Dohořela mě svíčka, škoda. Tady z toho je tak blbě odhad, tak je to nízký, tak se blbě odhaduje ve hře. Ve hře se to blbě odhaduje. Vlastně, jestli jste na tě nebo ne. To je takový na nic.
jako umět modelovat a dělat ty módy, tak tady jako udělám prkna. A tady to dělám sítí. Já umím modelovat. Takže nic. Necháme to na jako jinýho. Jo? A teď jsem stál na brzdě prostě. Prostě nepochopím. Jo, stojím na brzdě, koukejte, prostě jsem stál na brzdě. Prostě to jede. Prostě nepochopím. Se prostě nedá spolíhat, že to zastaví nebo nezastaví. To je prostě na kokot. Tam toho může být. No, ty vám se toho vejde dost. Dobrej stroj. Musíme přestoupit. Jseš tady Marián, nevyváží se tady hnůj z kravína nebo? Nebo jak? Já vůbec nevím teďka. Ať si nejsem vůbec nějaký jistý. Frčí to jak drak. Jakože kolečkem se přepíná výstroje, já to mohl, myslím 19, tak někde jsem to viděl už. Ty přístrojovce nejsou vidět blinkry nic. A zvuk to má luxusně, ale vlastně zvuky ubraný, já jsem mi neubíral kvůli filmu. Uvidíme, jestli hra neřve. Bere to nebo nebere? Bere. A ve 13 schovejte jenom. Proč to má zvuk kurve jak rozmetadlo na kuličky? Vysvětlí mi to někdo? Ale tak jako ten mod, já si nemusím na to mít mod, ale já si vymažu tab z toho, ze nastavení. Jsem to vypnul teďka a nemusel jsem. Jako mám hrát bez přepínání strojů, jo. Jako klidně uděláme si takovou trochu reálnější, to mě to je jedno.
koukáte na to, když mě to nezabije. Jaký dvě pole spojet? Řekni nějaký čísla. Jako tam nahoru myslíš spojit. Taky jsem nad tím uvažoval. Kurva, ale jsem moc daleko. A hodím se na farmu, to teda ještě vypnu. Taky jsem tím uvažil, že tady ty dva stromy skácet a udělat jako to stáhnout. Jo, taky to asi uděláme. To jedu já, že jedu pět, to mám danej ten. Jezdím pomalinku. Ještě bych mohl jezdit 4, no ale jezdím těch 5. Já tady dorozmetám a mrknu na to, co tady je potřeba skácet a když tak to pak udělám. Ježiši. Očkat. Pěkné, ne? Tak tu, jak... Tak jo. A mě nebaví ta skácet tady ty kurvy. Tady ty dva skácet. To je moc už. Takže tenhle se říznou to takhle. Tady nějak. A semka. Kdo to viděl? Kdo
To je tam blbej sloup, ale to by nemělo ničemu vadit. Tady s kombajnem asi stejně neprojedu. Že by se tady nechala jakoby tráva. A zalej by se takhle dolů. A to by asi šlo. By to jedno pole. I když ono zase teoreticky. I když jo, mělo by to jít. A z toho rohu. Mám tam nahoře harvester, nebo to skácíme ručně a vytáhneme to sem dolů. Na jejich plotu asi. Pak to někdy nařežu na 6-metrový a až tak to prodáme na 4. Nebo sem máme s harvesterem. Tak už treku. K vrchem. By to mohlo jít. Pojď tady ten skácet. Kde? Teď mám ještě pozemek. Trochu se tady vyhladilo asi. Tady už asi nemám pozemek. Mám. Tady ty stromy bych tady nechal. Tady ten už bych tady asi nechal. Tu řadu. Akorát bych asi tenhle skácel. A dal bych to do oblouku. Kládání. Že rozhodně tenhle. Tenhle. Tenhle taky. To nejde. Jsou jasný. A mám mu i tu ten. Tu ten. A mám asi i tu ten. Pojedeme takhle. A jestli mám vzít i tady tu vrchní řadu. Kdybych tady koupil nějaký strom semka. Co ty na to? Když tady tu řadu bych tady asi už nechal. Tu ten. A i tu ten bych vzal. A já o to i staráno. Půjdu mu harvestor a schodí se to. Nejspíš harvestorem uvidíme ještě. Já se označím třeba, hej, třeba o Harvester veme. Co víš? Možný je všechno. Možný je všechno, třeba možný to je, že by to vzalo. Když zabralo turbo, tak necháme vručet v tahu trochu. Na jednu sečku jakou budu koupit. Takový smutný. Aj. Aj to starý, je to dobrý.
Stejně jsem se nechal otevřený dveře a mohl jsem projíždět kravínem. Já jsem taky dobrý ve jméno. A nemusel bych se nacouvávat. A to už je, to už nezachráním. On se s tím nesmí zatáčet, jako když se to... Je nejhorší, že tam roste v tomhle kumrtě kolize, no. Taková chybička, ale tak. Tři, šest, devět, dvanáct tam bude, že jo? Teď tam mám hnoj a budu dělat dřevové hnoje, to je taky parádní. To se taky hodí. Tak, dobrý. Tam dá nevezu. Že bych tam neměl zase ty kravina tam vozit hnůj. Když tam jdu dělat dřevo, to je ono. Pá, dobře, Zetor. Stáhneme to lanem, nebo jak to uděláme? Jsme to mohli stáhnout lanem, jak to nařezat pilou. Někdy v budoucnu. Ale nic mám udělat s těma blbýma stromama velkýma. Pak nějaký taky to stáhnu asi. Ještě bych to vytáhl nahoru. Jako škoda, že tady fakt není zapalovač a oheň, kde bych ty samé mé spálil až z jedny. A jenom se pezí v hnoji pěkně. Pěkně jsme si to nahnojili jinak. Tak si tam pěkně pojezdíme, jsme si tohle... Ale na co je budu vracet? Já budu ještě nějaký potřebovat. A půlmetrový pařez, tak to má být. Tebe skáč sem. Ježka, když to prošlo to dřevo, který mám ze svého pozemku, tak se tak nemůžu skácet, aspoň můžu ořezat. To je jako jediná výhoda. Křížkované stromky. Prej kurovec jsem slyšel. To je moderní slovo.
Je těžba tohle. Ale dne koukal jsem, já jsem včera přejel pozdě domů, tak jsem jenom chvilku tady zapnul podraží, asi na půl hoďky, až jsem spát. Vystávám ve 4 ráno, tak... Ale rozhodně se na to chci podívat. Všechno jedním směrem, pěkně. Čau, Mirku. Kouknu na to. Je teďka docela chytlo to podhradí, že tady jsou aspoň lesy, které můžu vykácet prostě. Tady jsou elektrické dráty. Tak ho posadíme podél. To je takto. Krása. Krásně vypočítaný, já bych řekl. A on lítá asi, viď? Jako tady ta mapa, nebo jako celkové farmingy? Tak. A točíme traktor. Zapneme lano. Asi bych jemně bych podsunul. Ručku tam hoď. Podívej tam já. Tak. To je prostě na jisté venku, ty otáčky jsou stejná furt stejný. Tím to je jak hovno. Tak nic. Jo, dobrý. Taky macek tohle. Tahaj, tahaj. Ještě uvidím, jakou koupím drtičku na pořezy. Teoreticky, když to navezu sem k plotu, tak si toho nemusím všímat. Budu počkat. Když to navez semka. Jo, dáme to semka. Pokud to mám to napojet zajet, no. Uvidíme, jak se to bude točit. Odsere to patník. Točí se to zrovna blbě. Třeba by jako jeden lesní traktor nebo nějaký ty UKTčky, jak jsou tyhle. Bylo by to pěkný. Je. Jsem byl zapomněl, tu máš ještě špičku, viď? Pohoda. Myslím, že se nikdo není tak blbý, aby to najebal.
farming je farming, ale věřím jí. Tam pak vzadu ještě máme jeden na skácení, ten jeden levitující pařez. Já bych se s ním potkal. A nebo tady prostě nechám alej těch stromů takhle dolů. Tady ty dva. Kam já je dám, tak bych je vytáhl možná tady na cestu. A tady je pak někdy rozřežu. Někdy v budoucnu. Vedle. Zkusíme to na druhou přitáhnout. Zrovna pařez. A zrovna jde blbě do pařezu. A i když teoreticky by to zase tak nemělo vadit. Lehčíme si trápení. Tak. Dobře, dobrý, dobrý. To asi stáhnem. Pokud se to stáhne ještě dneska. Dobrý. Viděl bych to na půlku. Tak. Tak. Jedu. A nevím, kdy tam zapřáhnu klad za to do prčic. Uvidíme. Stáhneme tohle, dáme ten jeden, ještě pak skácíme. Dobrý. Je to suchu. Je to trochu mimo, ale to nevadí. Se srovná. Dobrý, že v reálu si ty klády nějak podhodíte, nadhodíte, otočíte. To je to prostě celkově lepší. Jo, Honzo. Dám to pak dohnali tady. Raz, dva, tři, čtyři. Oh. A co utáhne to? Aj to utáhne. Silo. Ty klády prostě nejdou za váma, tak se tam motají. A to nevadí. A já bych jim mohl pomoct tady ostram. Teoreticky. Tak. A tam je značka. Ale teď už to fakt nevadí. Můžu jim ostram. A oni se srovnají. Trochu, Nevím. Dejme tomu, že jo. Tak, skočíme ještě pro ten jeden. Ještě pro ten jeden a tady ty dva sráče klupatý. No, ty nevím, kam ji táhnu. Ale vím, že se mi fakt vzdělávat teďka nechtěj. Že jakože to je fakt oprus to vzdělávat.
položíme ho tam. Pozemku nemáš přístup. Otočí se? Neotočí. To byl blbej strom. Tak, teď. Furt ne? Jo, aha. Mám obrácený traktor. Dobrý. Ach jo. Já vím, co stají s těma dvouma kurva mám dělat. Vím, že se mě nechce vzdělávat, protože to je fakt vzdělávání úplně na kokot. Zastáváme tam celý jaký nereálný jako. A já se jich jinak nezbavím prostě. Tady to jsou a nejhorší, že to se tak bugujou tady ty svině. Oj, jde. Ještě musím tu kácet ve vejce hlavy. Error. Jo, mě nezajímá jaký motor, vole. Global Company, vole, piču, vole. Nebejte tak zabugovaný, že vlastně když se nařežíte na metry třeba nebo na víc, tak vlastně ten strom se furt berou ty kolize skoro jako celý. Takže nemáte šanci to kloudně naložit. Zkrátce. Je úplně hovno. Takže s dovolením udělám nějaký flyhack. Možná. Možná taky ne, jo. Pařez. Au, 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 brzdi, frajere. Jo, dobrý. Asi kvůli farminga. Tak má být. Jasně, jdu tam odpřáhnu. Srovnej se. Dobrý. Akzetor. To neuděláš. Že prostě na féra to tam zkusíme odtáhnout, protože... Oho, no, jedem dál. Pojedeme těch 10 a uvidíme. Když tak tady rozřežu, naházím to tam, to už je taky není zase takový problém to udělat. Ach jo. Tady spíš na mě jenom o to, abych to nemusel tahat. Abych to nemusel nakládat, protože to na hlavu toho nakládat. A když to budu mít tamhle, tak už to není problém pak od to oddělat.
Ale stává si na prdu, jako fortera. Tak vypadá. He, mám se dobře, tím nějak tady něco funguje. Děláme si tady úton na farmě. Takže vykácíme všechno, co potkáme, zvětšíme si nějaký pole. Něco si zasejeme, pohřeme a jsme spokojení všichni. Takový pocit, že to tady stejně nestáhnu, takže buď zablokuju silnici. Ale ať uvidím, jestli budu mít čas, nevím, já možná půjdu do práce nebo něco, nevím ještě. Fakt tam máte spread a za ním nic nepojede, ty vole. Jenom mi nasere. Teď jdeme jako cheatovat. Myslím, že můj plán se tak nepovede. Dáme už něco jedna. Tak ale stůj. A konec. A mě o ty soutěže nejde nějak. Je to drží. Protože tady těch sráčů zbavit. To je se s tím tak daleko, kde to drží. Chceme se toho zbavit, je to docela naléhavý. Na vteřinu si vypnem provoz. Až pojedem po ty levý, mělo by nám to trochu víc vyjít. Teď to drží. Tady to není. To je určitě jeden sráč, ty vole. Je pryč, to pojede. Tu jedem. Pryč odsud, že už to nemáme z krku prostě. To je tak na hovno strom. Co zás? Jaký máme problém? Ten. Vyřešen? Snad. Slop dobrý. Nevadí snad. Kram pryč. Rychle pryč.
Kurva. Ty mě tady budeš srát. A víc můžu skácet, ty vole. Ty vole, zmáhle nemůžu skácet, no to je sráč. Jdem. My se nevzdáme. Dáme? Jaký máme problém? Šuje dobrý. To má nejlíp. Jdem. Teď to mám trochu tady offroad. A já jeď nevystupuji. Musím se toho zbavit co nejrychleji, co to bude. Tak. Ať už to máme z krku. Když je to smrk, nevadí mě to dělat ručně, ale když je to tady ten sráč, tak to mě vždycky dokáže nasrat. Tebe malý nadjezd, už to vidím. A myslím, že nejsem nejlepší, že u toho mám ještě daleko. Už jsem se vědě nepojedeš. Tak a zaber. Chudák Fortera stává na prdel teďka trochu. Co kam jdeš, kurva? Nahoru. Zkus se tam chytit. Skončili jsme. Tak. Zrovna tady hacky, ale to nevadí. To tak má být. Se to musí otočit, kvůli prodeji. Když já se to nic nedostanu, ale to hlavně zmizí. A je to pryč. Máme vyhráno. Ten smrk jsem odtáh. Takže to tady dáme takhle. Tak, koupíme co ty pařezy, bylo by to originální. Tady to taky není špatný vůbec. Ale sebe lepší ta originální. Jo. Asi jo. Koupíme tu origa. Frčíme pro ní. Ty klády pak naložíme, to je to nejmenší, co mě trápí, nařežu si 6 metry nějak a to bude. Ještě pak dáme nějaké hlasování, co kopeme asi za traktor, uvidíme. Přemýšlím nad něčím. To je vlastně auto. Provoz? Kde? Tady. Jdem. Dobrý je to. Aha.
Tak, pak se máme ještě Mana. Jo, Marian, rozhodně dáme někdy MPčko, klidně. Ale jestli chceš a máš takhle čas, jako vím, že nemáš furt čas, jo, takhle. Jakoby to. Ale klidně bych tě tady někdy vzal na to podhradí, kdyby si chtěl se mnou zahrát. Stroje tady jsou nějaký, bys chtěl. Jako úplně bez problému. Dáme MPčko. Já bych vytřídil mody, udělal bych ti nějaký modpack, který bych ti poslal. A jako dali bychom MPčko. To se z toho joysticku hejbe, to je kravina. Otočíme se. Takže tohle se vždycky stane mně, ty vole. Prostě pařez vedle pařezů. Ano, klidně, můžem. Já nemám taky radši originální stroje. A nebo stroje z mod hubu, jakože tam ty mody jako fungují. Dobrý. A jak můžeme na svátky si zahrát to? Na svátky si můžeme zahrát. No ten, ty budeš možná na svátky doma, ne? Nebo plánuješ jít do práce? Když jsme si na svátky zahráli Clash of MPčko. Jo, já bych z toho mohl nastreamovat, šel by s náma Tomáš zahrát třeba aj. Víš co, jsem pohoda. Máme řepu. Bude prdel. Dáme si řepu. Tak mám, jo tam je ještě pařez pak. Tak couvnu se. A když máš od soboty volno, tak se nějak domluvíme. No a zahrajeme si. Já tam potřebuji hlavně mít mod tady ten gearbox na to přepínání směru. Já jsem bez toho jako úplně v piči. Já se bez toho ani prdel nevytřu. Tak, já mám hotovo. Na cůl pařezy všechny pryč. Padá to, že jo. Tak. Nechám to v obchodě toto. Přejeme přes keříky. Krsky. Tak. Nechám si to s dovolením tady. Odsouvnem. Pečko, tak.
Tak. Jo, to by bylo dobrý. Tam dát si hnůj, zajezdit si s rozmetadlama třeba. Ta nová Fadroma, jak vyšla, já klidně půjdu Fadromy, ty vole, to je luxus. Co my si koupíme? My si koupíme tady ty anebo na tady to spojení by byl lepší ten nesený možná. Agroma 4 metra, to je ten nesený na to propojení. Bylo by to lepší. Co vy na to? Nic. Doufám, že to na té mapě nebude klouzat. Zatím jsem se už nesetkal s tím, že by klouzal. Ale tady ta mapa je hodně kopcovitá, takže si nejsem úplně tak jistý. Já třeba na mě, by mě Tomáš udělal už to logo na YouTube, ty jo. Čekám na to dlouho, tak uvidíme. Snad si udělá čas na mě. Kuk jeden, zlobivej. Tak, zahájit upravování terénu. Přidáme si štětec. Trochu to tady vyhladíme. To není tak třeba strmý. Nebo tak něco. Tak a frčíme. To tam dodělat. Co mě třeba Marian zajímalo? Mě by třeba zajímalo, jestli ty pole nedělají, jestli ty mapu s náhodou, jakoby, jestli děje přes editor přesně všechno pole a tohle. A nebo jestli si pomáhají třeba taky také tím gimpy a tak. Že to třeba taky nějak vojebávají. Podřaď. Jelej. Já si myslím. Jo, decentně to podklouzlo, teďka jste si všimli. Ale nic závažný zatím. Teď nevím, jak myslíš bránu v obchodě? Jako tam věc, tam je brána, no, otvíratelná normálně. Funkční. Si se ptáš na to. Aby nechal jsem. Musíme se vrátit. Kurva. Tady točíme jako rogalo teďka. Decentně to tady spojíme. Doufám, že to nebude klouzat už. Už ne, je to dobrý. Tak zkusíme načíst CarsPlay. Hele, já si budu kupovat 7,7 metrů lištů a pak kvůli CarsPlay, kvůli sekání, to bude dělat bordel, takže pro mě je výhodnější, víš co, to takhle asi nechal, já bych se tam s tím asi nesral. Nevím, no, jako. Já si myslím, že to je zbytečný to tam zajíždět. Tam je rok baráku, víš co? Jo, teď mi to ujalo, že jsem to zvednul. To je můj osobní názor, jako.
Koukal jsem na český údolí, jako. Ale na stažení není, takže jako je to za prachy, na mě to neza... Je to. Nebo už je na stažení, dal ho volně, nebo co? Já to mě ta mapa jakoby nenadchla tím způsobem, že tam není co dělat. To je mapa tak na MPčko, jako aby si tam dva jezdili, aby měli co dělat. Jinak jako do singlu pro jednoho je to takový... Bude tam sám na té mapě, jako by si přijde. Asi tak bych to řekl. A já prostě, ne, já nechci na té mapě být sám, já se třeba cítit, abych tam někoho měl u sebe. Tak nám to nevyšlo. To je jedno. Udělá se. A to nechám bejt. A tady je to širší, tady zatím taky necháme, tady je dřevo naložený. Pak již tak zvětším trochu v souvratě. Tady zatím to nechám bejt takhle. Pěkná souprava s tím tím. O, je to takový lepší, když tady člověk má místo, projede kombajn úplně na pohodu, dva řádky. Tady bych to trochu... A když projdeš potřeba projdeš traktorem, to je projdeš traktorem. To je úplně blbzdorný. Vemem rozmetalo na hnůj. Něco tady málo dohnojíme, tohle bych asi neřešil. Bych to asi složil. Omezit na pole, tak. Napiš to mi, jestli to vyšlo, nebo co si, jak jsi to myslel, aby jsme se pochopili. Teď tě mírně nechápu. Tady pak bude vlastně jezdit CarSpy, vyzkoušíme CarSpy, jestli bude fungovat. A zatím... Zatím frčím na farmu s tím. Uvidíme, co koupím ještě za tu sečku, asi nějakého 4 metra tam mám vybranýho, tak uvidíme. Tak. Doufám, že mám naplněný hnůj. Nechám to stát tady u toho hnedka. Tak jo, takhle. Jo, mi nahrál písničky. Já jsem si říkal, že nějaký ticho. Už to hraje, už to chrčí. Je to v pohodě. Se 15 Tatra vyšla. Placeable objekt.
Nejvyšší, co vyšlo, je to GCP teďka. A to je Season přímo, jak spolupracuje s těma. S farmingem už. Asi možná, jo. Dávali video. Tak frčíme. Asi těžký je to v celku. Forterka tady čeká. Já pak musím to dřevo sdělat, protože jinak to začneš dělat FPS, to je hrozná svině to dřevo. Tyma, to nebrzdí. O, netrůk, já vím, že jsem udělal chybu. Neboj. Vím, že to byla moje chyba, ale nebrzdilo mi to. Tak jo, nasvrčíme v hnoji. Tam tu špičku, tak to řeším, to mě vůbec netrápí, že to nebude pohnaný do stovky. To je to nejmenší, co mě trápí. Spíš mám strach, jestli jsem to nevzal moc blízko u těch stromů, no nevím, uvidíme. Necháme se překvapit. Jsem to možná nevzal moc blízko, i když asi ani ne. Co by to mohlo být? Serem je ten, to rozmetadlo má takový zvuk, jaký to má, ty. Lepší by bylo, kdyby to nemělo žádný zvuk. Když už tak už. Doufám, že tady ve hře mám ten metr, sakra. Uvidíme. Když tady to vlastně pak můžu udělat na 6-metrový a naložit to manem, už tady mám ještě mana. Takže cajk. Teď se s tím srát nebudu, tady zaparknu mana a bude to. Což tady to má ještě na streamečku, třeba bych se byl kým mluvit pak. Jak už je 7, nevím jak dlouho pojedem, pojedem ještě chviličku. A je tam vršek, já nevím, abych ho ani hnojit nemusel, jako. To mě nezabije prostě. Třeba až na další sezónu se to může udělat líp. To je úplně jedno. Když to tak vemu. Když tady budeme dávat MPčko s tím, s Mariánem v sobotu nejspíš, takže budu rád, když zavítáš. To se to nezdá, on to docela krpál, jako kvá straň tady. A já to vemu jakoby teoreticky do kolečka, když to vemu, se hovno asi stane.
Čau Vašku. Jo, jak vidíte, to podhradí prostě jde bez poklesu FPS. Takže už je to prostě v klidu, pohoda. Žádný stres. Mrkneme se semka, mám tady 4 hoďky skoro. O, něco tady, kolik jsem pokácel stromů? 82 stromů už jo, ty vole. To docela naskákalo ty stromy. A co balejka, frčí dobře? Jestli chcete, abych pokračoval ve streamečku, tak mě napište, no. Když tak budu končit a pustím se nějaký filmek. Je mi to v celku jedno. Že souhrak budeme mít z poloviny hotovou, takže pohoda. Tak. Chtěl by to ten pluh, ten Quendreland, protože to by byl luxus tady s ním jezdit. Kurva. Čo je na tvoje zvířata, vole? Už to tady jebu. Jo, tady je vlastně bioplinka na podhradí. Tak jak už vím, kam pak koupím tu fadromu velkou. Fedubé luxus. Tak ještě jedno rozmetadlo tam hodíme. Ono to bude asi stačit. To nevyjde. Ono to chytne hrozně brzo o ten voj, blbej. Jo, už jsem vlastně skoro v tom voji. Jo, to bylo mít rozhodně jiný podradí, protože tady to je upravovaný. Aha, to už funguje, to podradí. To víš, tak já to profík, to, tu valejku, ty vole, taky. Za koho mě máš, ty vole, takový king to dělal, ty vole, na mapy, no to je hrozný. Si myslíš, že jsem to ještě odflák, ne? Ale zase to prostě nevím, co dělám špatně prostě. Ale zase to prostě nezastaví. Ještě se mne to, to je úplně mrtka, ty vole. Víš to tak taky prostě. A ne, to přidá prostě do záru, no já nevím. Už co dělám špatně. A to dělám tady u toho Toriona, mám pocit. O, tak de facto ode mě upravený, dejme tomu. Ostatní se zmiňovat nemusíme, ne, ostatní jebem. Když to jsou takový arrogantní kreténi, kteří nemějí poradit, tak si to přivlastníme ukradem. Co vy na to? Mám v piči. Nemám joystick, jedu růčo. S myšičkou. Ale jde mi to pěkně, víš, myško.
Tam je to na hovno, to jebe hru a už to prej je opravený docela. A nevím, co tam je pravdy, jako jo. Víš co, já mám na myši, mám nastavený překlikávání směru dopředu do zádu. Takže mě se s tím ovládá úplně nejlíp s tou myší. A mám takovou dobrou myš, tak dobře to se to drží, že úplně zapomeneš, že ji máš v ruce, tu myš, jakoby, jako klasickou myš. Je to mrtě dobrý. Krása se zetorem. Mám od Jenky, ty vole, já si nespomínám ten název, ale je to mrtě dobrá myš, tak mrtě dobře drží. Já jsem dřív Jenky odsuzoval, měla hrozně plastové věci. A teďka prostě dala hrozně dobré věci na trh. A ty věci jsou kvalitní prostě. Takže vlastně nemám s ním jediný problém. Tady to nemusí být úplně přesně pohnojený. Z toho se nestřílíme, ne? Sem prdneme ten Kasper, uvidíme, co to udělá, snad to pojede dobře. Není normálně to, světla fungují bez problémů. Nejsou tam hvězdy. Mají to malá světla. Udělaný 19-kový. Jak se tím dá jet nejvíc? 12, jo? To je jiný frkot, ty vole. Já si možná mu podmítat sám, i když zase potřebuji nahoře dělat to dřevo. Jsme tady stát, to si pak dodělám. A ještě na streamečku skočím s tím manem nahoru. A možná tady dole uděláme ty 6 metry. A hrozně bejrej, takový to mi přitáčí kola zadní. Co je to velký místo na otočení. A já hraju single, já nehraju MPčko. Já hraju normálně single, takže... Takže tak.
V celku ty zrcátka fungují. Hele, to není originální man, to je man s autoloadem. Tady nefunguje ten meter. Proč ty čísla nevidím před sebou? Pohoda. Mám to odsud. Teďka já ti pak ukážu, jak funguje. A ten McDonald tam můžu nechat. Já ten mod nemám na to přibližování kamery. Ale to pak musíš mít tu kameru, jak se jmenuje. Jak on to nefunguje ten mod, jo? Jo, Marian, tak čau čau. O, jako tisícovku tam bude, jak tisícovce se to blíží. Tak vidí to přesně, počkej, kolik mám. Ten takový kokot, vole, on tam ještě napíše, že tam jsou takové, že tam jsou dvě chyby, vole, prostě neopraví to, vydá to neopravený. Prostě já nevím, vole, ty lidi jsou kreténi, vole. Och, já má se musí nervovat, ne? Není to kvůli tomu spray. Hmm.
Nevím, proč to nefunguje. Já jsem to neříkal od tebe, Ludku. Taky mohu říct do Harvestu, nevím, že to tak přijde. Myslím, že mi nefunguje ten metr teďka. Čau Broxy, já jsem nějaký mrtě dlouho neviděl. Uvidíme, jak to bude dobře nařezaný. Se nevíra, někdo ještě fikne. Ne, ten metr má být koupený, ale... Nevím. Prostě farminku, a co ti komu mám říct. Když dám F1. Prostě ty auta jsou úplně na koko. Aha, tak to bylo, co ti to uteče. Soucítím s tebou, ty vole. Vím, jaká je to pakárna. Tak ještě jednou. Ctrl D. To mi se nejde, já to něco slyšel. Tam vyrostály nohy nebo co? Chtěl jsem koukat, jestli v tom nepřístupném terénu, to je docela hustý, tyhle s těma manama, nebo na Mercedesama, to je pehu luxus. Většinou to jsou volba, mám takový pocit, to co si jížděj. Nevím, já myslím, že by se tady v té řeky v reálu nebyl. Tam zajel a skončil bych.
Dík tomu. Drevo za 20 tisíc, pěkný. Skočíme nahoru pro kamion ještě. Musíme si koupit kombajn ještě na farmu, uklidit. Ale pak nějak nějak neutratil prachy, nezapomněl na to. Ještě nějaký políčko ještě bychom přikoupili. Je to pak, je to jedna čtvrtina mapy, není tam skoro nic v té mapě, jakoby funkčně. Tam není nic de facto. Ten má docela frčí do kopečka, jako. To když už u nás tyhle že třeba kladákama jak prase, ty vole. Tak občas se divím, že to někde nepřevrátí tady. Tak to nasere, když to najde. A měla by to jít, kurva. A já moderátora nepotřebuju a tady Tomáš sem chodí a... Mně to je většinou, tady moc lidí není, kdyby tady bylo víc lidí, tak... Klidně, ale... Jo, tak to je blbý, to už je trochu víc, no. To je dobrý, my jsme na 30, išli taky nějakých 8. Lipno, tady nevím co je, lipno. Tady jaká to je. Pokud se pak nějaký les a něco brutálně vykácíme ještě. Jen tak. Ze srandy. Jo, tohle už vím, co jedná se. Já se jsem tady taky dlouho na streamu neviděl. Taky dlouho neukázal.
něco, jede něco. Člověk musí opatrně nadjíždět. A dáme ti to? Dali ti bodíky dolů? Zbíráš bodíky? Jen tak to. Josh Model se tady dlouho nestavilo. Ani Avesíra tady dlouho nebyl. Ty byla mám vymyšlený, úplně krásně. Zadělujeme na ty věci, už je jedno. No nic, já se znovu musím rozloučit. Ty mě sereš, tebe skácím. Ty tebe ne. To máme krásně spojený do pole. To si pak singu dohnajem za kamerkou a bude to. Uděláme nějaký timelapse někdy. Tak jo. Já se sama loučím. No to já už končím. Ach jo. Takže už se vracet nemusíš. Tak jo, já se sama loučím a půjdu zatím. Čau čau, uvidíme se možná zítra. Tak jo, čau čau.